Marťo, udělej pápa. Udělej pápa, šikovnej, ano, ještě pápa. Udělej pápa. Řekni, pápa už bylo u branky. Už jste natočili pápa. No jasně. A dívej, kdo je tam. Je tam Adélka. Je tam Adélka. Aha. Ona je skromná. Je tak. Když nevěděla, že... Celá manka. No právě. Ježiši. Ježiši. Už pojede. Tak musíš poslouchat, kdy jede ten vlak. My budeme v televizi.